Na konci října proběhla instalace nových informačních cedulí v centru Chebu. Směrníky by měly ulehčit orientaci všem turistům pohybujícím se po městě. Výběrové řízení bylo vypsáno již v květnu, ale osazení tabulí vítěznou firmou se pozdrželo v důsledku dlouhého čekání na povolení od dopravního inspektorátu chebské policie. Informační systém obsahuje tabule s mapami Chebu a směrníky k významným historickým památkám a dalším důležitým objektům, jako jsou například služebny policie, nemocnice, turistické informační centrum a podobně. Jednotlivé součásti informačního systému obsahují text ve třech jazycích, kromě češtiny také německý a anglický. Instalace cedulí byla hrazena z městského rozpočtu a přišla na 190 000 korun.